Druhý v pořadí, pan Tomio Okamura, předseda hnutí SPD. V tuto chvíli by měl naskočit tady na naší obří obrazovku i s telefonem ucha. Ano, stalo se tak. Dobré ráno vám přejeme. Dobré ráno. Dobré ráno vám i divákům. Pane Okamuro, první otázka je jasná, jen připomínáme, že máme 4 minuty, tak pokud možno stručně, ať se dostaneme na více otázek. Jaký je váš názor na rozhodnutí Ústavního soudu? Ano, ty 4 minuty si pamatuju a viděl jsem vaši nervozitu při předešlém vstupu, takže se budu snažit pochopitelně dodržet. Takže za mě, hnutí SPD prosazovalo a prosazuje rovnost hlasů všech občanů u voleb, takže z tohoto pohledu ten rozsudek vítáme. Ta druhá věc je, že ten rozsudek zásadně pomohl těsně před volbami ODS, TOP 09 a KDU ČSL, jejichž koalice, uměle vytvořená předvolební koalice Spolu, balancovala na té 15% hranici volitelnosti a pochopitelně tímto získali jistotu, že budou voleni, protože ta hranice vstupu do sněmovny byla zrušena a v podstatě pro všechny 5%. Zásadně také Ústavní soud a jeho předseda Rychetský pomohl ČSSD, kteří už dvoje volby po sobě byly pod 5% a byly pod hranicí volitelnosti. Tímto jim umožnili udělat například koalici se stranou Zelených, stačí jim 5% a zásadně jim pomohl. Samozřejmě ta účelovost z tohoto rozsudku tiší, ten podnět tam byl 3,5 roku, rozhodli o něm těsně před volbama, když už bylo jasné, kdo bude kandidovat, bylo jasné, kdo má jaké preference, bylo jasné, kdo balancuje na hranici volitelnosti a těmto stranám bylo pomoženo. Co se týče SPD, my si nestěžujeme, protože ať bude Dontova metoda nebo ne, my máme v přepočtu výsledky stále stejné, nám to vychází úplně stejný počet mandátů, takže my to hodnotíme zcela objektivně. To je pravda, vy jste takový neutrální uprostřed. Povězte nám samozřejmě, že v momentě, kdy ten rozsudek byl vyřčen, tak všichni si řekli, co se bude dít, pokud se prostě nedomluví poslanci ve sněmovně. Chceme se ptát všech, jste tou zodpovědnou stranou, která si tohle uvědomuje a která ví, že zkrátka dobře musí vzejít z vašich lavic nějaká nová verze volebního zákona, aby všechno v říjnu, kdy budou volby, proběhlo jak má? No určitě. Proto já už jsem včera zahájil schůzky s některými představiteli jiných stran, abych si zmapoval jejich pohledy. V podstatě ty pohledy jsou dva, když to zestručním. Jeden volební obvod jako Česká republika a zachovat Dontovu metodu, to je taky v souladu s tím rozsudkem. A nebo ty kraje vlastně zrovnoprávnit se týče počtu obyvatel a v případě zachovat třeba také tu Dontovu metodu a to by také vyšlo vstříc. Samozřejmě tady to může blokovat Senát, protože Senát, když nebude spolupracovat, protože je potřeba jeho většinový souhlas a je nic netlačí senátory časově, tak může dojít k obrovské krizi ekonomické, sociální, ale i zdravotní tím, že sněmovna v podstatě zanikne, protože mandát je omezen jasně 4 lety, mandát poslanců. No a bude tady jenom Senát vládnout prostě v úvozovkách v nouzovém režimu a vláda, která bude neustále v demisi, ta stávající a nemá si u koho získat důvěru, vláda nová. Pane Okamuro, v krátkosti poprosím odpověď na poslední otázku. Nouzový stav, ano či ne? Tak hnutí SPD bylo jediným poslaneckým klubem, který už 4x hlasoval proti prodloužení nouzového stavu. My říkáme, že je potřeba, aby vláda se soustředila na ochranu těch cca 20% rizikových a ohrožených skupin obyvatel, ty jsou jasně definované, a těch 80% většinu říkáme, nechce žít a pracovat jen při základních opatřeních. My bychom rádi, aby vláda otevřela školy, minimálně první stupeň základních škol, ale otevřeme školy, i ty lyžařská střediska. Ten nekonečný lockdown není řešení, protože dneska se dostáváme už do obrovských ekonomických i sociálních problémů. Firmy krachují, lidé přichází o práci a mimochodem stoupají počet úmrtí a zdravotních problémů těch občanů, kteří jsou nemocní na jiné nemoci než covid. Jsou to kardiovaskulární choroby, rakoviny a tak dále. To znamená, ta situace je potřeba řešit a my ani tentokrát už prodloužení nouzového stavu popáté nepodpoříme. Je potřeba jít cestou novely zákona o veřejném zdraví. Touto novelou lze zajistit opatření pro rizikové skupiny bez vyhlašování nouzového stavu. Takže nabízíme řešení, jsme konstruktivní, nabízíme alternativu a už to říkáme dokonce od jara, ale vláda tu novelu nechce přijmout, přestože by to teď v nouzovém stavu v rámci legislativní nouze trvalo i třeba jenom hodinu ve sněmovně. Vy jste vzorně koukal na hodiny, jsem si všimnul. Pane Okamuro, děkujeme vám. Přejeme hezké ráno.
Hezký den. Taky a zdravím vás všechny. Naschledanou.